vyrovnala se Terry domácí dneska Hátůr. Vypadá to na Honzu Pitharta, který tam měl nejrychlejší v úvodních metrech. Dobrý.
titul v rámci tohoto víkendu. Mistr České republiky juniorů v olympijském cross country pro Nutrien Specialized Racing Matěj Prudek. A do cíle pozadu. To nevím, jestli se může, ale myslím si, že mu to uznáme. Krásná práce juniorů. KC Kooperativa a Václav Přirůček, druhé místo. Velká radost. A tady už jede třetí, velký boj a myslím si, že i tady bude velká spokojenost s tou bronzovou medailí. Na místě a po zadním kole jede z týmu GT Bike Plus Support Unity Dominik Prudek. Je tady. Tady už ale dojíždí také třetí pořadí, dámy a pánové.
poslední natáčka, určitě poznáváte tu svý týmovou helmu a zelený kovatrnek. Ano, ano, pro bronzovou příčku v mistrovství republiky si dojíždí jezdec týmu Strad Mitastrek, Jan Škarnicu! Thank you.
Tak to jsou nejlepší ženy do 23 let českého poháru 2015. Muži do 23 let. Dnes tady není, ale nadal tu zatleskáme. Polský závodník se zvaje Cross Racing, pan Poloměj Pavak. Sram Rita Strek, Martin Skošek. Tak bez polského účastníka aspoň dva nejlepší muži českého poháru, Martin Skošek a vítěz Hodmástl. Výstup českého poháru se zóny 2015, tým muži týbej klasu Polkulity, Hana Ješková. Místo druhé, Liv Cycling Team, Jitka Škarnicová. A vítězkou českého poháru, závodnice Konosetních Polků, Karla Štěpánová. Dostávají nezbytné šeky. Karla Štěpánová nyní přebere dres Develop pro vedoucí závodnici, respektive pro vítězku českého poháru. A hlavně přebere šek za půjčení vozu Hyundai a půl roku bude Karla Štěpánová jezdit v Hyundai téhleté iX35C, kterou vidíte vedle pódia. Dámy a pánové, potlesk pro tři nejlepší ženy letošního ročníku. Cíha Hešková, dva Jitka Škarnicová a vítězka českého poháru Karla Štěpánová. Opatrovnictví od Cinka.
Hora na lua. A potlesk ještě jednou pro mistra republiky. Ten je. Ondřej Cink.